No ale kolem dokola je to. Tam byl klasik pěkný. Já nahrávám. Já nahrávám. Tak jsem ho neviděl, ale nahrávám. Je jim tak 15 a nemají helmy. Vyhrám pro škole. Bezovou šťávu klidně. Jo, to je ještě květ nebezu, pro tu šťávu přidělám. Tátej pije ještě víc než rybízovou a radík taky. Jo? A tu to je jaká, že? Já už přidělám jenom 4 litry. Tam je ten litr, co? Bezová. A ty jsi řekla, že jí mají radši než bezovou. Než rybízovou. Jsi řekla, že mají radši než... Jaj, oni mají otevřené dveře. Nějaká akci.